Že se ke mně vždycky dostanou věci tak nějak sami. Pár měsíců zpátky jsem tu řešil jistou holku. Představil jsem vám ji jako Aničku a jako tu, které jsem představil influencerství jako takové. Jestli jste video neviděli, můžete kouknout, teď budete mít vpravo nahoře odkaz, ale já se pokusím většinu hlavních věcí shrnout i tady. Tak, dáme vám gameplay do pozadí, aby vám neklesala pozornost a jdeme na věc. Čaukec lidi, zdraví vás Darkrai a vítejte na mém kanále, kde si neumím ujasnit, co za obsah vlastně dělám. Jestli jste tu noví a komentování chová lidí na internetu není úplně pro vás, tak se koukněte na zbytek obsahu, je tam gameplay, tutoriály, už i rozbor filmu a můžete zvážit i členství, protože byste potom měli k dalším videím předběžný přístup, jako třeba k tomuhle. Děkuji mým dosavadním členům, všem novým a hlavně novému hastaty, Lukáš Jenej, moc díky. Tak už se nezdržujme, nejprve ohlédnutí zpět. Pro ty, kdo neví nebo si nepamatují, s Aničkou máme společnou minulost. Známe se osobně a byli jsme fajn kamarády, dokonce jsme byli s dalším kamarádem společně na studentském bytě. Byli je v tomto kontextu dost podstatné. Někdo to minule spochybňoval a napadl mě, že si to celé vymýšlím kvůli pozornosti. Hej, já nemám úplně potřebu komukoliv cokoliv dokazovat a v dnešní době AI může každý říct, že je to fake, ale tady máte fotku a jo, lepší jsem fakt neměl. Moc často se s lidmi nefotím a vždycky musím dělat nějaké ksichty, je to prostě můj talent. Nicméně, i kdyby to bylo smyšlené, moje myšlenky, narážky a poznatky jsou pořád relevantní. Holka bývala sportovkyně, dneska se věnuje sockám a sdílení svých zbytečných mouder a valí ideologii, užívej si a vysep se na školu. Ještě asi řeknu svůj postoj k názoru, že pokud jste s někým byli kamarádi, nemáte na něj reagovat nebo spíš nemáte právo se vyjadřovat. Já tuhle myšlenku vůbec nezdílím a myslím si pravý opak. Jste právě ti nejvíc kvalifikovaní pro komentování chování té osoby. Navíc už pěkně dlouho nejsme v kontaktu, takže to berte jako mé jiné reakce na někoho jiného, kohokoliv na internetu. Ale spíš si povězme, co se od minule změnilo. Hej, ono... Těžko říct, moc ne, protože z jejího prezentování se chytám hrozně moc smíšených pocitů. V první řadě, minule jsem říkal, že se prezentuje jako velká podnikatelka, co se živí doporučováním produktů, reklamou a dalšími věcmi, ale že když se tím živí, nenašel jsem ji v živnostenském rejstříku. To se změnilo, i když docela pozdě, a je tam od 6.2. zaregistrovaná pod reklamní činnost, marketing, mediální zastoupení, mimoškolní výchova a vzdělávání, pořádání kurzů, školení a lektorská činnost, velkoobchod a maloobchod. Minule jsem dokonce zmiňoval, že mi nabízala, jestli se s ní nechci přidat do nějakého biznisu a že to, jak to představovala, znělo docela shady a jako pyramida. Teď, když vidím její zápis v rejstříku, docela bych ten výraz pozměnil na multilevel. Jestli slyšíte tyhle výrazy poprvé, tak skvěle doporučuji Mikiřovo video přesně o tomhle. A ironie je, že se dostaneme i k tomu, že ho sama sleduje. Na základě toho výčtu aktivit podnikání mám takového tucha, o co asi může jít, protože s dost podobnými věcmi mám zkušenost a taky zvlášť, když ve svých videích mluví o čtení knížek, o psychologii, komunikaci s lidma, celkově to hraje na stránku seberozvoje. Když celou tuhletu polívčičku smíchám do sebe, docela to na mě působí jako silný odvar z multilevel marketingového scénáře. A teď mě neberte zle, já jsem všemi 10 pro osobní rozvoj, studium a zkoušení příležitostí. Vřele bych vám doporučil některé knížky, které sice doporučují i pochybné skupiny, ale jsou fakt zajímavé. Osobnosti plus, knihy od Kiyosakiho, rady pro vytvoření stabilního režimu v životě. Já sám jsem vyzkoušel pár věcí, byl jsem taky na přednáškách a našli byste mě registrovaného v jisté skupině, od které si pořizuju produkty. Ale chci tímhle tak nějak poukázat na to, co asi můžete do budoucna od jejího obsahu a její tvorby čekat. Udělám tady předpověď, že to bude prodej drahých kurzů, kde bude papouškovat předžvíkaná moudra, taky prodej knížek a předražených produktů společně s nabídkou zapojení se v multilevelu. Jestli se úplně změnilo něco dalšího, popravdě ani ne. Pořád valí svoje, chová se pokryticky, což si ještě ukážeme, a nezaznamenal jsem ani, jak je na tom ve vztahu k její rodině, se kterou se občas bavím. Živnost má registrovanou pod domem babičky, takže doufám, že o tom ví, a jestli se na zbytek rodiny úplně nevysvětla, jak jsem poukazoval v minulém videu, že to tak vypadá, že se to stalo, tak je to jen dobře a mám z toho actually radost. Za mě by to jinak bylo docela takový dick move, takové to, že máte lidi, kteří se o vás celý život starají, i když to s nimi není úplně ideální, myslí to s vámi dobře a vy byste je potom odstřihli. Já to řeknu rovnou, protože to video mě posílala moje kamarádka, které ji teďka socky strašně doporučuji Janičku. Její názor byl, že ona vypadá, že se snaží
vytvořit si nový život, přemazat svoji historii a chce si jakoby utvořit kolem sebe úplně novou realitu. A to by tomu docela i odpovídalo. A taková poslední věc, minule jsem z videa vystřihl kousek, kde jsem si pak rýpnul do její angličtiny a češtiny. Obojí je pořád katastrofální, což vnímám jako takový ikonický prvek moderních influencerů, ale to je na okraj. OK, teď uděláme následující a sice, že si projdeme její poslední Q&A a tvorbu. Je to extrémně dlouhé, produkční hodnota jejich videí je extrémně chabá, takže vás nebudu trápit 30 minutami návodu na přirozené nadzvednutí prsou, ale ještě než začnu, mám tu dvě věci. První, strašně ráda komentuje některé komentáře lidí a ráda je dává do svých videí, aniž by třeba zakryla jejich identitu. Takže věřím, že jí určitě nevadí, když lidi komentují ji. Foreshadowing. A jako jestli jde o veřejný koment pod jejím videem, asi je to do jisté míry OK, ale pořád to na mě působí tak divně, když jdete někoho zdisovat, kritizovat. On není veřejně známá osoba, neprezentuje se veřejně a vy ho ukážete publiku a pak se na něm vozíte, je to docela zmrzké. A druhá věc, já si nemůžu odpustit zareagovat na tenhle screenshot z jejího shortu. Mě k tomu napadlo asi ekvivalentně inteligentní moudro. Sledujte. Když seš tlustej a nikdo tě nechce, kup si mekáč. Neříkám, že to pak bude lepší, ale aspoň budeš mít mekáč. Já se strašně omlouvám. A zároveň se tak trochu pozastavuju nad celou tou zprávou, co tím vysílá. Jako, hlavně mě zajímá, jestli si tu letenku kupovala ona sama, nebo jí to všechno kupoval ten borec, se kterým tam letěla a u kterého potom byla. Jakže, chápete, hrozně super moudro, strašně super to zní a strašně lehce se to pak říká, ale zajímalo by mě, kde potom byla realita. Nicméně, tuhle skutečnost nevím jistě, je to jenom moje domněnka, že jí to koupil a živili tam on, takže to nechám být. Ale vsadil bych na to svoje třetí vadle a jo, třetí, protože o ty první dvě jsem přišel v minulých sáskách, bohužel. Tak jdeme na to. Q&A, jak vydělávat a u toho cestovat ve 22. Let's go. Vůbec tohle nebudu zdržovat jakýmakoliv kecama, takže jdeme rovnou na to. Už se stalo? Stala si mě 3 sekundy mého života, ale ještě než to dořekne, tak vám rovnou povím, že nejste absolutně připravení na to, co přijde. Takže fakt ne. Jak se vyrovnáváš s hate komentáři? Na tohle odpověď asi dostanu hodně hejtu, ale viděla jsem na to velice trefný TikTok teďka v neposlední době. A tam se právě anglicky říkalo, že psaní hate komentářů je takzvané ugly people thing, že to je prostě věc ošklivých lidí, protože lidi, kteří jsou atraktivní a mají rádi svůj život, prostě nemají čas a nebudou se zabývat někým na internetu. Já vám to říkal, než to budu adresovat, tak bych si jen chtěl rýpnout, i když si určitě nerýpnu tak kvalitně, jak se musí jí rýpat s těmi nechty. Ne, teďka vážně, reálně nechápu, komu tohle přijde atraktivní. Nevím v jakém světě, nevím mezi kterými lidmi, možná žiju jen v izolované sociální bublině, kde máme takhle dlouhé nechty jako red flag, těžko říct. Ale jeden nejmenovaný právník, se kterým jsem se bavil, a není nejmenovaný, protože by neměl jméno, ale borec mi řekl, že kdybych ho někdy citoval nebo podobně, nemám ho zmiňovat. Teď jsem se připadal jak Eminem. Mě řekl, že z praxe z jeho případů nemáte věřit ženským, co mají takovéto umělé nechtíky. Že to bývají zpravidla furie, nebo celkově pochybná individua, s jedním takovým jsem měl už tu čest. Ale teď k tomu, co vypustila z pusy. Dost často si můžete všimnout, že se chová brutálně pokriticky. To jsem vypichoval i minule, anebo si třeba i protiřečí. V první řadě bych chtěl říct, že dál tyhle ty lidi, kteří nějakým způsobem kritizují, označuje za idioty. Jako jo, lidi umí být dost retardovaní a umí mlít hodna. Když vám nějaké dítě píše, že se máte jít ukončit, tak to je argument jako pojď na moji mámu. Ale u ní se občas najdou i lidi, kteří reálně poukazují na pokrytectví, povýšenost nebo celkově nesmysly a názory, které hájí. A v takovém případě to prostě nejsou idioti. Jen kvůli tomu, že s vámi někdo nesouhlasí, to není rovnou idiot. U mě v komunitě je to normálka a ne se všemi se shodnu. A ti lidi mi i přímo řeknou, že si myslí, že jsem třeba podle nich dost naivní nebo si vykládám něco blbě, ale respektujem se. A tímhle nenápadně mrkám na moji Discord komunitu, jste zlatíčka. Nicméně mě víc zvedá ze židle ten její arrogantní a zmrzký přístup. Já si původně myslel, že ugly people think přeložila jenom špatně a že chtěla říct něco jako mean people's thing a všimněte si výslovnosti, jo? Protože já jsem řekl věc zlých lidí a ona řekla škaredí lidé myslí. Na takovou dobu na Bali stojí ta angličtina za psí kekel. Ale když cizí jazyk necháme stranou, tak se divím, že člověka, co vypustí takové hovno, vůbec někdo podporuje. Zní to jako kec od Sugar Denchi. Co má společného atraktivita s tím, že si někomu osinou v zadku, protože mu tě socky doporučují a nestojí o to. Jakože chtělo by to trošičku self-reflect,
a trochu pokory s takovým tvrzením. Takové to, oni mi jen závidí, že jsem hezká, sami vypadají hnusně, to je seriá, musí se to vylívat na mě. Argument nad argumenty. Takže já jsem vlastně tímhle jen odporný skřet, který závidí, že na sebe umí hodit umělý obličej ze šminku a nic na jejím obličeji není pravé. Když se dobře podíváte, tak vidíte i ten korektor pod očima. Pojď se někdy ukázat bez šminku a prones stejné hovno. Uvidíme, jak to bude vypadat potom. Já její fotku bez šminku mám, ona nemá absolutně žádné právo takové věci ostatním předhazovat. A ještě taková drobnost, docela toxická věc z tvé strany, co jsi mohla říct. Nepřijde ti? Hrozně fajn, že jsi proti toxicitě, ale takhle ji šíříš. Jdeme dál. Jakého influencera a youtubera nemáš ráda a proč? Že bych někoho fakt jako neměla ráda, to bych neřekla. Co mi jako celkově vadí, a to je prostě tady ten obor, a to jsou vlastně ty reakční kanály, protože myslím, že třeba to, co dělá Mekýř, je naprosto v pořádku, strašně ráda ho sleduju, určitě jsem fanoušek. Já to celkově budu tak nějak usekávat a budu interpretovat, co říká v průběhu, kvůli případnému nároku na autorská práva a pro zkrácení. Ona dále řekne, že reakční kanály jen kradou obsah a nepřináší vlastně nic hodnotného. V první řadě mě mega baví, že vypíchla zrovna Mikýře, protože on je ten člověk, co jí podobné lidi rád potírá a dělá se z nich prdel. Nechutně se budu smát, jestli se mu někdy dostane pod radar a minimálně přistane v jeho videu jako mím, podobně jako Denča. A jestli se vyplní moje předpověď s kurzy a předraženými produkty, může se stát, že se k němu celkově dostane jako pochybná osoba. Zas na druhou stranu, ona i přes všechno, co říká o reakcích a tak, touží po pozornosti. Takže vlastně i tohle video je přesně tím, co chce, ale to nechme být, jsem si toho vědom. Mě ale hrozně baví, jak všichni nadávají na reakční kanály. Nebo celkově na reakce. Jako jo, máme tu kanály, které jen vypustí video, vzbuzerují všechno, co mohou a neřeknou nic pořádného. Na druhou stranu jsou reakční kanály těmi, kdo jsou tím radarem proti pochybným a špatným lidem obecně. Zároveň jsou tu i kanály, které nemusí sedět všem, ale přináší reálnou hodnotu, i když jsou reakční. Jenom sere, že na ní někdo nadává a používá ji jako příklad špatného nebo povrchního člověka. Pamatujte si, že když na vás lidi nakládají a kritizují vás, tak to z 90% není jen tak. Tady nejde o nějakou konspiraci šikany. My reálně vidíme v jejím chování problém. Předává mladým lidem strašně stupidní a nebezpečnou zprávu a ukazuje jim nereálné věci, které se povedou třeba jednomu z tisíce lidí. Vys je jí skvělá rada s tím, že se na vše máte vysrat, ideálně odejít ze školy a letět si jen tak na Bali. Jakože nevím, jak to má teď, ale dokud byla vedená jako student, tak jí měli její rodiče povinnost posílat prachy. Už kdysi zmínila, že její rodiče nejsou spolu a ono se docela fajn žije, když ti chodí alimenty, které uleví tvoji situaci zatímco si výletuješ. Ale těch zbylých 999 holek, které se budou takovou mentalitou řídit, stejné štěstí v neštěstí mít nebudou. Takže já nevím, jsem úplně tupý, zahořklý reakční kanál, anebo tady já dávám smysl a ona ne. Můžete mi napsat, jak moc zahořklý a odpad společnosti sem do komentářů. Díky. A teďka ještě k té hodnotě. Ona se ohání i tím, kolik třeba přečetla knížek o psychologii, tváří se jako holka, co dělá nějakou hrozně super důležitou věc. Já bych se nedivil, kdyby podle ní i měnila svět, ale reálně chtěl bych třeba slyšet upřímně, co si myslí, že její existence přináší. Co dává světu ona, kromě hezké tvářičky? Těmi 4x reuploadovanými short videi, co jdou na každou sociální síť, co má. Jakože je to super formát, skvělý nápad, zasáhnete víc lidí, ale co reálně přináší? Protože ty maximálně tak vymýváš mladým lidem mozky tím, aby si mysleli, jak jsou lepší než ti ostatní. Já ti nevím, reaguju na věci a komentuju, ale najdeš u mě rozbor lidské psychiky, najdeš rozbor vývoje člověka od dětství přes dospívání až po dospělost, najdeš tady rozbor školství, najdeš tu hromady tutoriálů, které mají lidem pomoct a naučit je super věci. Tohle je reálná hodnota, ne to, že celé svoje sociální sítě točíš kolem sama sebe. Mohla by argumentovat, že lidem aspoň ukazuje hezká místa, ale když se podíváte, tak ve všem, ale absolutně ve všem je středobodem ona. Je to celé jedna velká továrna na její ego. Kluci z Prahy ukazují hezká místa, Kovy ukazuje hezká místa, ty ukazuješ jenom sama sebe. Chcou cestovat a chcou si jenom užívat ten život a nevidíte je v žádný práci, všichni jsou hrozně atraktivní. Co tě vedlo k rozhodnutí začít cestovat a být influencerka? Jaký byl ten impuls? Ten impuls asi nedokážu prostě popsat, myslím si, že se prostě spojily věci, které jsem měla ráda, to, že se spojí tady tím způsobem, jsem jako úplně, jako ne, že bych neplánovala vlastně, ale třeba vlastně můj bratr mýho přítele má více jak milion sledujících na Instagramu. Čekal jsem nějaké promo.
Moje jméno vůbec nepadlo. Já bych jenom chtěl říct, že ona hrozně ráda některé věci vynechává, aby se neznelíbila různým lidem. Připadá mi trošičku jako populistický politik. Kdyby totiž řekla, že influencery extrémně pohrdala, ráda si z nás utahovala a ponižovala to, co děláme, tak by za ní lidi asi jenom tak nešli a vypadalo by to dost pokrytecky, nemyslíte? Jakože jo, lidé se mění, lidé mohou změnit i svoje názory, ale myslím si, že by bylo fajn to třeba přiznat a nehrát si na něco jiného. A tím, že se snaží zavděčit různým lidem a hrát na city, myslím i to, že ona naznačovala ve videích, že trpěla anorexií, což je něco, co jsem za celou dobu, co jsem ji znal, nezaznamenal. Je možné, že mi to jenom neřekla, ale znali jsme se roky a vůbec o tom nevím. Takže reálně nevím, jestli si tohle to třeba nevymyslela, ale nechci tohle zbytečně diskreditovat, protože anorexie je strašné svinstvo a je možné, že jsem si toho fakt jenom za ty roky nevšiml. Ale celkově se v téhle té části ukázalo to, co jsem říkal nebo naznačil. Ona si reálně myslí, že něco přináší a předává. Prezentovala to jako, že se jí líbí, jak ostatní učí a jak to používá k dobrému. Ale jak jsem už řekl, středobodem je stejně ona. Mám trochu divoké přirovnání, ale kdyby průměrná OnlyFans modelka roztahovala na fotce zadek a dala k tomu odkaz na nějakou charitu a pochválila se, jak se jí líbí, že takhle dělá něco dobrého, asi byste to od ní taky moc nebrali. Adal zmíní, že je v kontaktu s lidmi, co s tím vším mají úspěch a jsou zběhlí. Takže asi tolik k tomu, kolik si toho sama vybudovala a jak je vlastně hrozně dobrá. Já už to naznačoval minule, ale většinu toho, co v životě měla, jí naservíroval někdo další. Včetně třeba toho, že když odcházela z našeho studentského bytu, tak šla bydlet ke svému kamarádovi, co jí zdarma nechal hotelový pokoj. Jakože, jak jsem už řekl, ono se hrozně lehce chválí, když tě někdo vodí za ručičku. Pomoc od ostatních není vyloženě nic špatného, já taky dávám rady a tipy začínajícím tvůrcům, ale prostě chválit se, jak jsi dobrá, nebo to na ferovku nepřiznat, to je dost ubohé. Trochu mi vadí, jak říkáš, že je super nestudovat, ale cestovat. Tady bych člověka chtěla opravit, protože já to takhle opravdu neříkám, protože já si myslím, že každý má tu svoji cestu. Jestli někdo chce být právník, tak prostě musí mít školu. Ale já jsem studovala tělovýchovu, jako řekněme si na rovinu, proč? Mám co já říkat, no já jsem se vykašlala na studium, ale vy děcka, vy studujte, to je podle mě blbost a za druhý já si prostě nemyslím, že škola je něco, co vás zachrání. Hej, já doufal, že to uvede na pravou míru, ale ona prakticky jen potvrdila to, co jsem říkal minule. Šíleně zdiskreditovává to, co lidi dělají a proto se rozhodnou. Uvede příklad na právníkovi a řekne, dělejte si, co vás baví, ale pak tam dá docela najevo, že co děláte je blbost. Taky řekne, že je podle ní blbost říkat lidem, ať studují, ale že ona se na školu vysrala. Není to blbost, proč by to mělo být blbost? Prostě řekneš, že to nebylo pro tebe, ale že oni v tom klidně mají pokračovat. Ona hrozně dělá, jako kdyby její studium tělovýchovy, což si mimochodem myslím, že je dost perspektivní a důležitý obor pro budoucnost, když nám většina populace začíná být obézní, bylo to jediné, co mohla v životě dělat. A jako kdyby ten jediný obor musela studovat a nic jiného nebylo. Podle mě je tohle zase jen úhyb tomu, aby řekla, že si prostě chtěla užívat, protože prostě mohla. Nikdo neříká, že musíte dělat to, co vy studujete. Nikdo neříká, že musíte ve stejné práci být furt, non-stop několik let. Ale to ona sama absolutně nechápe. Studium a normální práci prezentuje jako schovávání se a takový útěk před zodpovědností. Hej, mně jako útěk před zodpovědností zase přijde se zbalit a jet si na půlku roku přes půl světa, kde nemusíš řešit svoje problémky. Ale OK, asi se jen schovávám, jak jsem už říkal, škola je pro vás super příležitost získat nové zkušenosti, nové kontakty a získat roky navíc pro cokoliv, co chcete dělat, plus úlevy na daních. Jen toho musíte využít. Ona má hrozně přímočarý pohled na věci kolem sebe. Nedělejte stejnou chybu. Já se díky vysoké dostal do kontaktu s mnoha lidmi, zkusil jsem si věci, které bych jinak ani nemohl, a dokonce se můžete zapojit v různých vzdělávacích programech v zahraničí, které vám školy plně nebo částečně hradí. Tohle už vám neřekla. Jaké překvapení. A nehledě na to, že můžete na vysoké dostat příležitost a vzdělání pro to dělat něco skvělého i pro společnost. Já teď dělám práci, kdy se zaměřuju na vývoj apky pro zrakově postižené a za 2 roky chci dělat práci, ve které se zaměřím na vytvoření vzdělávací osnovy pro učení pomocí her a programování v Minecraftu. Našeho profesora to mega zaujalo a nabídl mi, že to zastřeší a že to má obrovský potenciál. Takže doufám, že to vyjde. Takže ignorujte, co říká, tohle celé se dá nahradit větou, chytejte se příležitostí.
A pamatujte, že pokud vám přijde, že školství je na prd, tak tím, že utečete, se nic nevyřeší. Mnoho lidí to tak dělá. Teďka nepočítáme to, že zjistíte, že pro vás ten obor prostě není, ale děje se, že hromada lidí má na prd předměty nebo učitele a místo toho, aby to řešili se školou, tak odejdou. Teď jsme řešili s vedením fakulty konkrétního učitele a má to prý už pozitivní výsledky. Svět okolo vás bude takový, jakým ho vy sami budete dělat. Pamatujte na to. Ale na druhou stranu musím pochválit, že dál zodpověděla třeba otázky na to, jak je to s daněmi a odvody státu, když jste v zahraničí. Mega cením, tohle to je podle mě přesně to, co by měla dělat. Nevalit scestné názory a pohled na svět. A já už to pomaličku zakončím. To video je celkově delší, ale nechci reagovat úplně na všechno. Jedna z posledních věcí je, že zmíní to, čím se živí její borec. A ona je docela dobrá ve vyhýbání se věcem, které chce říct, ale teďka nevím, jestli jí to tady uklouzlo, anebo to dávala jako příklad. Dělá hrozně tajemnou, že nechce říkat, co borec dělá, ale pak plácne, že se živí sázkami a je investor. Jak říkám, je možné, že je to jenom příklad, protože zmínila, že to nechce říkat kvůli tomu, že by se do toho lidi mohli nahrnout a ztratit v tom peníze, ale zároveň si myslím, že jí to prostě uletělo a on i ona se tímhle živí. Jakože docela by mě zajímal širší background, protože to zní docela sus, ale fakt do toho nevidím, takže mohu pouze hádat. Víme, že je dost shady brokerů pro sázky nebo investice, víme, že dost z nich pak končí na Bali nebo někde jinde v zahraničí, kde se to může zamést pod koberec. Nevím. Celá ta tajemnost kolem toho všeho mi dost zavání. Kdybych se živil přes investice třeba do akcí nebo komodit, tak bych to prostě řekl, nic na tom není. Je to úplně normální věc, prostě jenom řeknete, že to není pro každého, otevřeně přiznáte, že na tom můžou lidi ztratit peníze, varujete je a že uspět může třeba jeden z tisíce a hotovo. Ale to jsme si už všimli, že ona sama tu úspěšnost jednoho z tisíce ráda opomíjí. A ještě poslední věc, zmiňuje dál ve videu nevěru. Dost se u toho pozastaví a tak nějak zasekne a řekne, že ona by nikdy nic takového neudělala a že by to netolerovala. Víte, já už to naznačoval minule, ale ono to nezní úplně tak upřímně, kdybych vám řekl, že to jednu dobu táhla najednou se 7 kluky, což? Jakože jo? Nevěra to úplně není, protože nebyla s žádným ofiko ve vztahu, ale dost mě pobavilo, co prohlásila. Ale připomínám, že tohle vám nemám jak dokázat, bohužel, takže to berte jenom jako nadsázku. Tak a tím jsem se zbavil žaloby. Já to tady tak nějak ukončím, to hlavní jsem už adresoval, nelíbí se mi komplet, co dělá a je vidět, že si pevně stojí i v pár hovnech, která vypouští, ale prostě oba tak nějak existujeme. Já se k ní prozatím vracet nebudu, jenom kdyby vyvedla nějakou blbost nebo zase něco plácla. Někdo mi říkal, že jí závidím, že jí to funguje a jede, hele, upřímně, jako zcela upřímně, mě celkově obecně vadí, když někdo točí hovna a vychází mu to. Ale já dělám úplně jiný obsah, nikdo mi s tím nepomáhá, jdu sám za sebe a na čísla nehraju. Kdyby jo, nedržel bych naživu série, co sleduje pár zájemců, ale full time bych přešel na reakce nebo nějaký jiný content a řešil bych každé hovno a každou kauzu. Jen mě mrzí, že ona si ten feedback od kanálu prostě nebere k srdci, má pocit, že je dokonalá a že ostatní jenom hejtují. A samozřejmě strašně jí závidí, protože sami jsou hrozně škaredí a jsou salty, že ona se má dobře a je hezká. Do příště čekám, že se zvedne produkční hodnota a zainvestuje taky víc do techniky, než jenom do své tvářičky a že se naučí konečně dělat náhledy a vymýšlet originální titly. To očividně ten, co ji učil, sám neumí. Mějte se hezky, nebuďte stejní pokrytci a studujte. Ve škole i ve volném čase. Zdarec. Hands up, then we gonna drop.